A to je všechno? Jste dva na zase. Kdo si odkud jste? Víš tak. Bez tak. Takže dobrý večer. Všechny bych chtěl přivítat na druhém rožnovském pivním maratonu. Děkujeme za účast. Já myslím, že, to bude super. Každopádně, kdybyste něco potřebovali, tak tady buď na Michala, nebo na mě. Já, účastník pivního maratonu. Slavnostně slibuji, že během průběhu maratonu nevyužijí žádný dopravní prostředek ani se nenechám dopravit svými bližními na další stanoviště. Budu pít svůj nápoj čestně až do dna a nápoje ve mně uložené nevyvrhnu na pivní hlídku. Obsluhu restaurace či kolem jdoucí. Tak slibuji. Super, super děcka, paráda. Děkujeme moc. To už je která skupinka účastníků? Tohle je 6. a 7. A jsou hodní, jsou slušní? Zatím jo, tady to je třetí hospoda, takže všichni se ještě dokážou přetvařovat. Takže dva verše musíte napsat, což znamená básnička, ale jenom o tom verši musíte to rýmovat. Musí to obsahovat pivo a maraton, jo? Takže dva verše a musíte to rýmovat. A pivo a maraton to musí obsahovat. A nesmíte obsahovat nic z toho, co je na tom papíru. Po včerejšku. Ne, sedmá. Takže běháte poctivě. Zvatají! Vyjde, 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 vyjde,
Měj si úkol. Kolik to ještě před sebou máš? Praškovku domů. Kolik toho ještě máš před sebou? Poslední den. Jsi já to tam? Poslední den, to tam? Tak se nezdržím jako... Nejsím kapící ty výšky. Uleva, když to neslyšíš. Panečka, dostaneš tomu. Minus 10% za to, že to nesložíš. Takže zbýte, to může dát. Protože je to druhé, tak... Ty pojďme, ale... Máme to, neborci. Jsme nejlepší. Ne, v pohodě. On to drží nahoře? Fakt? Co? Není to fér. To všechno. My se pohoj, máme takové čtvrté pivo. A zvládete to celé? Jo, jo. To byla jsem mě říct sami, oni jasně. Hej kámo, první tři pivka luxus, jo, a teďka už ty poslední dvě jako kolegu trošku táhnu, jo, za provaze. O, jasné. A dobré. Běží se furt. Pro změnu. Co to je desítky? Na zdraví! Hlasím to já, jo? My vám chceme v tuto chvíli velmi... A vidím tady Verču, ale Verču. Pojď sem za náma. Ano, pojď sem za náma, protože... Ty bys měla předat jednu věc? Verčo, pojď za náma. Ano, jsi tady, ano. A Sole? Sole s přítelem, ano, s kamarádem teda. Počkej. Zapomněl jsi říct El Terreno? Tady to je Terren! Moji lidi, mám vás rád, jste boží! To je moje hnízdo tady, Rožnov! Jo, ale přijď pro pohár, prosím tě, protože ti to předá. Ale ještě oficiálně bychom chtěli předat pohár, který je prvního maratonu a předá to vítězka minulého ročníku. Předá to Barča, že jo? Barčo, řekni k tomu pár slovek, co jsi byla 3 roky prvního maratonu. Zdravím, tak vyšeli jsme to 3 holky. To je halus. Teď už bych ho to asi neměla, je to sport.
Vláda se pořádku, chápu, jestli můžeme poprosit o předání finního maratonu, jak tady zvolenu, kdo by za sebou? Prosím, jmenuje se Ondra. Ondra, zbíjače. No, Ondra, jestli můžeme předat finní sprint. Kluci, a jestli můžeme záběr pro kameru. Jo, jo, díky. Hned! Takže vzala se to samostatně. Nechtěla se držet. Jestli můžeme tady pro kameru?